Ahoj, já jsem Maniky a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Moving Day, je to vlastně story. Ano. Máme tady po další době story a je to hlavně stěhování, takže jsem na to celkem zvědavá. Na to, co budeme stěhovat, teda doufám, že něco budeme stěhovat samozřejmě. Vendu. Vendu, ne. Co? Dobře, my tady máme ABC. Jo, to je 1, 0 a je 2. Tak možná asi sem doleva. Chtěl jsi říct doprava. Doprava, pardon. Nechci nic říkat, ale to mi dělá velký problém, furt neustále. Maky, trošičku seš divně posazená. Jsem trošku divně posazená, ano. Nevím, asi jako... Nevím, asi jako stěhuju jenom první půlku svého těla, nebo jednu třetinu svého, jednu třetinu svého těla. Neřeš po své to. Ramena. No, dneska se lidi budeme teda stěhovat. Budeme hezky stěhovat. Maky budeme stěhovat. Maky budeme stěhovat. Ne, nějakýho Majka budeme stěhovat. Jo? No, tam byl Mike, tam bylo napsaný. Jo, takhle. Jako nějakýho Moving Day. O, krása. Máme krásnou dodávku, Vendo. A všimni si to, že už tady je zima, už je snížek. Ale u nás ne. Jo. Jako jsem zvědavá celkem, mě zajímá, já to říkám velmi často. Jestli budeme jakože, jak to, že on, my máme baterku, jak to, že on svítí. Jo, já nemám. To má něco. To můžeš asi koupit. Fuj, to je hnusný. Jestli to bude přesně na základu jako něčeho, že nás bude chytat někdo, něco. Mike, vidíš? Mike. Mám zaplý zvuk, slyšíte v pozadí takový cikády, takže to. Ale on nemluví. Mluví? Mluví, někdo mluví, že jo? No ten Mike? Je tam strašně potichu. No jako nemluví, jakože to není slyšet. Jenom nahoře to vidíš. Je to jo, ale koukám, že mám i zvuk. Ne, mám ho celkem na hlas, jo. Jak to neřeš? Mám tam jistě jenom cikády, nic víc. Cikády, že jo? A, jsme ve no, vrátím se k tomu, co jsem chtěla říct. Jestli, tyjo, čum, jak my jsme malí a jak ten barák je obří. No to teda. Jakože, co? Tady by se vešli tak ještě aspoň jedno patro. Vidíte to takhle, jako druhý, jakože takový to poschodí. No nic, jestli... Já se konečně k tomu vrátím, jo. Jestli tady je jenom fakt jenom to stěhování, anebo jestli nás tady bude někdo chtít zabít. Co chceš si spapat? Ty vogo, myslím si, že buď pizza nebo ta zmrzlina bude špatná. Takže si neberu ani jedno. Jo? Ne, počkej, tak to jsme asi hlasovali, co si dáme všichni. Jo. Asi jsem jediný možná hlasoval, pořádal tako. Je to dost možný. Je to možný. Ty to všichni do kašlou, prostě někdo tam je co dá. Hele, tady jsou zavřený dveře. Tady ne. Tady jo, tady budeme už je... Maky, pocepa do kuchyně. Zbírat nějaký klíč nebo hledat. Už tam běžím, akorát je to... Na druhou stranu. Ona je fakt... Oh, ta ložnice, ty krásou, mít takovou ložnici. Líbila by se ti taková ta kuchyň? Asi ne, je tady moc místa, neberu si žádný tako. Ale tak můžeš si jenom vzít, jinak, tady aby jsou byl pojistky. Spokojený, hele. Tady jsou pojistky. Jo. Takže když vypadne prout, pro. Ten tvůj, Simík jsem chtěla říct. Simík. Ten můj člověk, to vypadá, kdyby bylo tak dítě o 5 letech, který nevidí ani pomalu na tu linku. Takový to malá Maky, hodná Maky. Malá Maky, ano. Počkej, schovám se, ne, neschovám se. Do umyvadla? Jo, Murder Mystery. To ještě jako chybí umyvadlo z Murder Mystery. Ano. Jo. No, okay. Pej, doufám, že jsme si užili tacos, ale pej musí jít momentálně ven tento den. Což jako je taky divný. Já mám takový dojem, že jako ten moving day, že to není jako, že to je stěhování, jako by ten příběh, ale že on se nastěhoval a on to jako chce oslavit jako party. Aha. Což je jako zajímavý, že když řekne, že chce mít jako party na to, že se nastěhoval a pak jo, řekne... Jo, řekla bych, že tady asi budeme i spát. No a řekne, no víš, já musím jít pryč. Ha, Maky mluví. Hustý. Pojď se mi do vany. Nejdu s tou do vany. To je jakože hustý, ten pokoj, ale... Co? Vypadá to hezky. Sivem, sedneš si sem a televize je za tebou. No tak to je pěkně nepraktický. Ha? O. Něco se už posírá, lidi. Maky, pojď dolů. Jdu dolů. Hop, tohle byste asi taky neměli dělat. Ne, že bych skočila přes to zábradlí, že jo? Taková, jo, powerbox je tady. Kratkou, jo.
Mám to. Jo. Tam si běžel, jo, tamhle. A potřebuje klíč. Ale Maki sedí. Maki sedí, tak já taky sedím. Maki sedí. Maki si dělá fotku. Taky musíte Maki na fotku, nemusíte říkat, jako, co dělá. A to je dobře, ne? Ale kde je ten klíč? Ale nevím, ale můžeš líst i po... Najdi mě, Vendo. Hledej šmudlo. Tak nic. Počkej. Ahoj. Ok, máme se jít teda vyspat. Ano, ano, ano. Prej, zrovna ty jsi říkala, že po těch takost, co jsi spapala, tak, že jsi strašně ospala. No, jsem strašně unavená po tom, co jsem nejedla. Maki leží. Ne, ty si ke mně nelehneš. Ale zase mluvím já. Já si dělám takhle hezkou fotku. Mě má asi někdo rád, že, mi, že je furt to. Počkej, ne, já chci spát nahoře. Proč? Já mám ráda, když jsem nahoře. Jako myslím v palandách. Jenom. No jasný. Jenoby. Proč jsme jako venku? To je podle mě jako, že si povídáme pohádku asi nejspíš. Proč sama jsem na té jedné kládě? To je fakt jako, že si povídáme pohádku. Jakože ona ta Toma Lev jí povídá. Jaha. Vidíš, jakože teďko, a ano, teďko, že tam byl najednou jo, jasný. Obří vlkodlak, co nás chtěl zajmout. A teďko, jakože to zase vypráví, jako bla. A Maki už to ozývá, Maki. Ale Maki, ty nemáš chrň, jenom v té hře chrň. No, prostě, asi dobrý příběh to je, asi dobrý příběh. Na Makinu to má nějaký dobrý účinek. A kde jsou ty ostatní lidi? Ale tady dole. Sami. A vidíš, a Makina zase ve hře i sama o sobě říká, pojďme zase spinkat. Maki už dávno spí. No, tak jde z toho ze spaníka. Když má nás zasměte, běžte už spát. Já si myslím, že to tak asi jako je, no. Někdo někdo napsal do chatu, že good story. Jako, asi jako to byl dobrý příběh, nebo jako co? Nevím, ale vidím zatím černo. A něco jsem slyšel. No, praskání klacků. Prej, co to bylo? Halo? Já už vím, proč slyším všechno potichu, já mám slumený sluchátka. Je tady někdo? Ne. Ale červený světlo za náma. To bude ta holka. S jakým jsem? Ne, ono nás to probudilo. Makina už nemůže spát. Ne, je venku to červený světlo, ale ne, bohužel... Ne, ta holka tady s tou panenkou. Jo, je to ono. Ale a prostě to... Je to panenka, Chucky. Ne, není to ta panenka, i když možná je... Já nevím. Hele, už to bliká. Řekla bych, že to ta panenka není. Podračí nahoru. Řekla bych, že to ta panenka není. Jo, hele, napadá je to tam. Jo. A zabíjí je to i tam nahoře, takže ono to je celkem jedno, vidím. Jestli jsme nahoře nebo dole. Oho, ty zvuky. To není moc dobrý. To je hustý. Pozor! Proč ne. Jde jako po mně? Nevím, ale můžeš zrhat i ven, pojď, skákej, všude skákej. Všude skákej. Já, ono to je tady dole. Ježišmarja, tak já jdu zase nahoru. Nech tě bejt, dobrý. Akorát to šlo po mně. Dobrý. Dáme si tako. Jako, já chci taky. Doplnilo ti to aspoň hápka? Ne, nedoplnilo. Tak nic, no. I don't know, jaký nic blablabla, but I guess to... Jo, co děláte, že jste furt jako vzhůru? A kde on jako spí? On byl pryč. Aha. Klasika. Vždycky většinou někdo odejde a pak najednou. To bude určitě on. Damn. Lidi, to je on prostě. Já už nám nevěří, no. A teď ta panenka je hezká, jaký má u sebe. Jo, to je ten zrovna to, ta příšera. Ano. Paf. Lek. Maki, ty tam piješ pivo. Ježíš, pardon. proč ono vršel sem a já tam nemůžu? Nevím. Najednou. Nevím. Hele, prej něco tady psali, že let's take the truck and leave, jakože si máme vzít ten, já teďka mi přemýšlím, jestli náhodou to není o tom, že on možná dělá party před tím odjezdem. Jo, nebo, to je jedno, prostě. Hele,
Kde to je? Najednou jsme venku a dodávka tady není. Co máme dělat venku? V týhle tý zimě. Půjdeme tady tím směrem, že budeme asi následovat ty gumy. Vidíš jo. To, ty stopy? Pravda, tady někdo prostě odsaď odjel nějaký blbec tak rychle, že brzdil? Je to možný? To je spíš jako, že brzdil, alebo než... Alebo palil pneumatiky spíš. No to určitě. Koukej, ale taky i mlha, hele, když máš proč já toho? Jsem tak pomalu, já jsem poslední. dobře, ale když už na tu mlhu. A jo, to je hustá. To se jim celkem Jsem první. Čuž na to. On se vyboural. Jo. On se vyboural. Je něco v tom? Není. Tak prozdrhal. Nevím, že teďko si myslí, že to monstrum nás znova jako na nás zautočí. No to je jasný, tak proč jsme sem šli. He, vyskočím na tohle ten trom. Počkej. Sakra, nevyskočím. Kde je? Nevím. Ale ty s tím mluvíš. Tak prej, co od nás jo, chceš? Jo, tamhle je, na cestě. A jo? No soul shall step... Co? Něco, můj dům, to jsem stihla. Vidíš to? Hoří. Jak to najednou hoří? Pojď, Maki, uděláme si fotku. Ale nemůžeme ohýnku. Tam strhat. Jo, máme se dostat do kejvky. Kde je kejvka? A nevím, kde je kejvka. Nevím, možná jsme se tam dostali? Jo, nevím, asi spíš tam někdo doběh? Je to možný, já jsem teda... Asi jo. Maki, já ležím, pomoc. Ok, pojď se hezky ke mně stoupnout. Tohle mi dělá tak krásnou pletili. Teď už ne. Už někdo rozsvítil. Dobrý. Ale ty musíš mít tak blbou animaci, že se vždycky začneš hejbat. Když začnu fotit... Pej, kde je můj kamarád? Chceš to říct? Nebude my kamarády nemáme. Doprava nebo doleva? Já nevím. Počkej, možná můžu kouknout, jestli... Co tam jako na té druhé straně je, víš, co se možná bych řekl, že tady. Asi tohleta, protože ty holky neumírají. Vem. Dobrý. Dobrý, jo, vidíš, to je ta láva. Jo, jo. Maky, proč ležíš? Já nevím. Já chtěla jsem spát, víš. Zase? Mě probudili. Ty jsi nevyspala. A nevyspala jsem se, ano. Nic jiného v tom opravdu není. To je hrozný. Ok, bej to zní jako, že kousek od nás nikdo je. Jo. Aha. Já teda nic neslyšel. Maki, dáš to? Jo. Já asi ne. Čum. Pohoda, psa. Počkej, já se musím přes to dostat. Ha, teď můžu? Ježi, vy jste pomalý. Tak sorry, že jsem moc obezřetnej. Já jsem myslel, že než obézní. No to taky. Bože. Ne? Tak dobrý, jdeme dál. Vidíš, co bude se vidíš, že mám dost tako. Teďka bude labirint. Ježiš, Maria. Tak, to jsem hájím. No. Možná ty holky budou vědět, ale. Počkej, ona chcípla s tím démonem. Aha. Tak půjdem tady za tou, jo? Chceš si jako za ní, jo? Jako řekla bych, že tam možná povedou všechny uličky, ale... A možná taky ne. Podle mě jo. Zkusíme tady. Se všechny tady napojili. Jako možná jsem to našel. Ale vůbec jako nevím. Ty většinou vždycky zalezeš někam a pak jako v pohodě. Je pravda. Tak tady ne. A vidíš, ten prostředek by celkem přišky ještě dál to furt jde. Já mám to. Už... No vidíš. Easy. Jejda. Ok, on zabral toho Majka. A kdo je ten bělovlasej? Nevím. A já. To určitě budou Mike a ten bělovlasej, tak budou spojený dohromady a proto to má ty dvě hlavy. A jo. To by bylo dobrý, ne? Zapomněl jsi, kdo ještě tady je? No, kde to je ten druhej? Se ptám. Nevím, kdo to je. Gary. A prý tam taky žil. Mm-hmm. Než ho teda chytil. A taky to, jsem tady už 40 let. No, tak abych ne. Se nedivil. Jo, teď si máme vybrat, jestli zachránil Majka nebo Garyho. Já bych zachránila Garyho. Ten si to zachrání. Podle mě ne, spíš ten Gary bude právě ten hajzl. Jo. Protože ten třeba taky to, je to můj dům! Dáme Majka. Dobře. Víš co, taky to, je to můj dům, tak mi do něj nelez. A proto ho unes, třeba. Jo, myslíš jo.
No nevím, jako to je jediný, ten Mike se mi nebude líbit. Ano, chceme Mike'a. Sorry, Gary. It's okay. Co? Třeba příště. No, je to v pohodě. Já už jsem si tady zvyknul, je tady teplo, aspoň mi není zima. Je to tak jako přijde, ale... I was going to pick, we're going to pick Gary. Ano, myslel jsem si, že vezmete Garyho, ale... Jo, můžeš teda se odstěhovat z toho baráku a už nikdy se nevracet, cože? To je celkem dobrý konec. Já tě unesu, ale musíš se fakt odstěhovat, vem si všechno a nic tady nenechej. Já mám takový blbej dojem. Že se tam nastěhovala teďka další rodina? Jo, ale ne, že jako mám blbej dojem z toho, že jsme udělali jako tu chybu. Kratší část. Jo, je to dost možný. Ale tak jako nevadí, jako máme asi podle mě takový ten... Takový to úspěch. Nechci nic říkat, ale ten táta vypadal jak dítě. Jo, vypadal. A už je tady zas. Podle mě máme takový ten konec, že je takový to... udělali jste to napůl. Bad ending máme, ano. Ten špatný konec. Jak jako špatný konec? Zachránili jsme svýho kámoše. No, nevadí. OK. Mám tady takovou menší alternativu. Buď necháme to takhle a už se nedozvíme vlastně... ten druhý konec, anebo uvidíme podle vás, jestli budete chtít vidět i druhý konec, tak to napište do komentářů a samozřejmě dejte like, aby jsme věděli, že chcete i druhý konec, anebo se prostě na to vykašlem a druhý konec nebudete znát. Ani my. Takže tak, já to tady teda končím, mějte se krásně a uvidíme se další videa, takže čus.